Takže prosím, pane generální ředitele, přece představme sklad Josefa Perlíka a jeho výsledky. Děkuju. Dobrý den, dámy a pánové. Předtím mi dovolte vás přivítat. Dneska taky jménem Škody ES, jménem svým. Jsme opravdu rádi, že máme tu možnost dneska potkat, protože motto v podstatě tohoto našeho setkání je skutečně velmi vážné. Je to samozřejmě diskuze a všechny problémy spojené s případným novým jaderným zdrojem v České republice. A takové určité podmoto první je souvislost nového jaderného zdroje s připraveností českého dodavatelského systému a průmyslu. Druhým podmotem, které už jsem si teda zvolil upřímně sám pro to úvodní vystoupení, je taková otázka, co bude s oborem, protože my se domníváme, že v tuto chvíli už to není jenom diskuze o výstavbě jaderné elektrárny, už to není jenom diskuze o biznesu, ale skutečně už se začínáme bavit o oboru jako takovém a jeho budoucnosti, kudy se ta budoucnost bude odvírat. Proč si to myslíme, se pokusím vysvětlit v rámci té prezentace. Ta prezentace bude velmi krátká, nebudu si z toho časového plánu brát příliš velký čas, protože si myslím, že dnes se tady sešla skutečně velmi reprezentativní sestava, sestava, která je schopná zodpovědět skutečně všechny zásadní body a témata související s tím novým jaderným zdrojem. A proto si myslím, že je i mou milou povinností dát dostatek prostoru, aby jsme se mohli o tom všichni pobavit. Další důvod je samozřejmě ten, že jak koukám v podstatě na sestavu posluchačů, tak letě míře jsme všichni z oboru, takže nemá smysl opakovat samozřejmě obecně známá fakta, s kterými se potkáváme v podstatě každý den. Proč se domníváme, že dneska už ta diskuze je v podstatě o oboru, vychází z toho současné situace a vychází to v podstatě z množství obchodních příležitostí, které dneska jsou na trhu. Tyto obchodní příležitosti se v podstatě týkají modernizačních projektů, týkají se dlouhodobých servisních kontraktů, ty modernizační projekty souvisí s obnovami systému kontroly a řízení, souvisí s postupným zvyšováním bezpečnosti jaderných elektráren, souvisí s postupným zvyšováním výkonu, souvisí samozřejmě také s prací spojenou s výzkumnými reaktory, s prvními programy decommissioningu a bohužel celá řada firem poměrně stabilní dlouhou dobu v oblasti jaderného biznesu už reaguje na to, co postupně nastává, to znamená částečná stagnace toho trhu a snaží se hledat první obchodní příležitosti v alternativních oborech, což většinou znamená příležitosti v oblasti oil and gas. Do těch projektů, do těch obchodních příležitostí se dá ještě také zařadit samozřejmě výstavba meziskladového řadového jaderného paliva a s tím související zařízení. Jediným projektem, hovoříme-li v podstatě o českém jaderném biznesu, který nese ten charakter výstavby jaderné elektrárny, je projekt dostavby Mochovce 3-4, který teda se odehrává na Slovensku. Nám všem je to velmi známý projekt, konkrétní aktuální termín jeho dokončení jsou stanoveny na podzim 2018 pro třetí blok a podzim 2019 pro čtvrtý blok. Ale je to jeden jediný v tuto chvíli v podstatě v nějakém širším měřítku v tom objemu, který potřebuje dostupný projekt pro český dodavatelský průmysl. Co z toho vyplývá? Zatím ten objem je pořád takový, že se nám relativně daří udržet to know-how, to znamená, daří se nám nějakým způsobem být připraveni na to, co doufáme, nás jednou očekává, a to je výstavba nového jaderného zdroje. Nelze však vyloučit, že poměrně blízké budoucnosti mohou nastat první ztráty toho know-how. Je celá řada firm, která už má určité problémy a nelze vyloučit, že těch firm bude přibývat. Celá ta situace je potvrzena faktem, že další největší příležitosti v podstatě se v tuto chvíli nachází zejména v zahraničí. Jedná se samozřejmě o projekty výstavby Anikivy, jedná se o projekty výstavby Pakše 2 v Maďarsku, jedná se o projekt Akuju v Turecku, případně Hinkley Point ve Velké Británii. Alternativně samozřejmě můžou hrát nějakou roli projekty v Jordánsku, Egyptě, Bangladeši a podobně. Problém podle našeho názoru je však spojen s tím,
že tyto exportní projekty podle nás tu situaci nemůžou zachránit. Ty exportní projekty jsou poměrně značně limitovány, neočekáváme, že mohou přinést takový objem biznesu, aby se na základě naší účasti v těchto exportních projektech to know-how toho oboru udrželo. Je tam omezená možnost vstupu na tyto trhy, je tam omezená možnost financování a ty projekty jsou v značné míry spojené s tím, že strašná spousta firm má mnohem větší podporu třeba mezi státních kooperacích a podobně, aby se na těch projektech umístilo. Bude docházet k tomu, co už jsem nějakým způsobem avizoval, bude docházet postupné stagnaci toho trhu a bohužel s tím bude spojený i onen, řekněme, velmi negativní důsledek a to je vzniku rizika postupné ztráty know-how na straně českých dodavatelských firm. Z toho úhlu pohledu považujeme jaderný obor jako za obor, který se nachází na určitém rozcestí a je potřeba si velmi otevřeně říct, co s tím oborem bude dál. Samozřejmě obrovskou roli v tom hraje nový jaderný zdroj. Považujeme nový jaderný zdroj za projekt svého mimořádného významu, jak samozřejmě pro Českou republiku, tak samozřejmě pro zákazníka, tak samozřejmě pro celý ten energetický sektor a vzhledem k tomu, co jsem říkal, tak samozřejmě i pro český dodavatelský průmysl. Je potřeba si uvědomit, že je to investice, která má obrovské synergické efekty. Každý samozřejmě na první pohled vidí pouze jenom ty investované finanční náklady, ale velmi málo se hovoří o tom, že ty investované finanční náklady mohou spolu přinést celou řadu velmi pozitivních dopadů na Českou republiku jako takovou. Ať už se jedná o otevření pracovních míst, ať už se jedná o rozvoj školství, ať už se jedná o ekonomické synergické efekty. Velmi často se zapomíná na fakt, že výstavbou té jaderné elektrárny v podstatě připravujeme 90letou budoucnost. My nebudeme jenom stavět tu elektrárnu, my samozřejmě potom budeme provozovat a po ukončení vlastně životního cyklu té elektrárny s ohledem, řekněme, na její produkci ji budeme nějakým způsobem odstavovat. Takže hovoříme nikoliv o 10-20 letech práce pro firmy a pro lidi v České republice, ale hovoříme v podstatě o 90 letech budoucnosti. Taková investice má fakt pouze jenom, nebo má smysl pouze jenom v případě, že všechny tyto efekty budou samozřejmě maximálně využity. A aby byly maximálně využity, tak nesmíme v rámci realizace toho nádherného zdroje zapomenout prostě na český průmysl a domníváme se, že ta výstavba má smysl pouze jenom tehdy, když skutečně maximální možný míře ten český průmysl na té výstavbě bude zakomponován. Že to jde, jako příklad jsme si dovolili uvést, řekněme, na příklad dodavatelského modelu nabídky T3-4, určitě to neposkládá pořád firm, které jsou etablované v českém jaderném průmyslu. Tady na tom modelu v podstatě vidíte, že už tehdy, že už tehdy se počítalo s českými projekčními firmami, ať už UEV, EGP a další. Počítalo se samozřejmě s naší společností, počítalo se Škopra Invest, počítalo se s Optifem, ZVVZ, Chemcomex, Králou Proskária, Modřany Power, INC Energo. To jsou všechno hráči, kteří v oblasti jaderného energetického dodavatelského průmyslu něco znamenají a na základě jejich zkušeností se ten model dá poskládat. V době, kdy se pořádala nabídka, tak jsme ten objem viděli tak na 75%. Samozřejmě od té doby uplynul nějaký čas, současný odhad je tak 65-70%. Že to nemusí zůstat jenom ve fázi nabídky, je vidět na tomto slajdu, protože toto je dodavatelský model, tak jak je pod škodou JS v rámci naší účasti na M3-4. A v podstatě i v tomhle velmi omezeném rozsahu, který není srovnatelný s rozsahem, který samozřejmě patří a přísluší k výstavbě elektrárny jako takové, je vidět, že my za sebou neseme v rámci toho modelu 30 českých dodavatelů, což není vůbec špatné číslo. Když jsme dělali analýzu ET3-4,
tak v podstatě v rámci toho modelu, který jste viděli předtím, tak jsme hovořili až o 300 českých dodavatelů, kteří se mohou zapojit do toho projektu, samozřejmě v různém objemu a v různých odpovědnostech. Proč se bavíme v tuhle chvíli mnohem víc o oboru, než o business příležitosti? Musíme si uvědomit, že začnou-li ztrácet ty dodavatelské firmy své know-how, své schopnosti, není to jenom o tom, že ztratí pro účely výstavby jaderné elektrárny. Ty dodavatelské firmy jsou tu také proto, aby servisovaly jaderné elektrárny, aby je modernizovali, aby zvyšovali bezpečnost, aby zasáhli v okamžiku, kdy dojde na elektrárně, ne havárie, já řeknu porušek, havárie, nevím nikdy. A musíme si uvědomit jeden fakt, například u nás ve společnosti je to tak, a myslím si, že je to tak i ve všech ostatních, je-li nějaký problém na elektrárně, tak máme samozřejmě divizi servis, která to řeší. Aby byla ta divize schopná to vyřešit, tak přizve konstruktéra, přizve projektanta, přizve v podstatě všechny ty zdroje, které jsou v té firmě k dispozici. Ale projektant, konstruktér a další činnosti, technolog a podobně, ty už nejsou svázány s naším kontraktem na servis. To jsou oddělení, které v podstatě existují v té firmě a živení. Jsou těmi projekty, o kterých já jsem mluvil. To znamená, když ty projekty skončí, tak kapacita, schopnost, know-how těchto lidí odejde. Minimálně se minimalizuje tak, že v podstatě může být ohrožen provoz těch elektráren. Takže dneska skutečně se bavíme o tom, jakým způsobem budeme pokračovat s tím oborem jako takovým, jestli mu umožníme růst, anebo jestli spíše dojde k jeho stagnaci. Z tohoto úhlu pohledu je rok 17 velmi zásadní, protože v souvislosti s aktualizovanou státní energetickou koncepcí a národním akčním plánem na rozvoj jaderné energetiky je to rok, kdy v podstatě by se měla vyřešit celá řada zásadních otázek, zásadních témat, abychom mohli v roce 2018 být připraveni na případný výběr dodavatele. A to už jsou ta témata, která si myslím, že je nejlepší, aby jsme potom odpovídali v rámci té panelové diskuze, kde by bylo velmi vhodné zvednout otázku potenciální struktury projektu, vhodné lokality a tak dále. Takže to je ta hlavní myšlenka dnešního dne, pobavit se o tom, jak můžeme zrealizovat jaderný zdroj a jak tím můžeme v podstatě pomoci tomu oboru. Já věřím, že po té diskuzi odejdeme v lepším stavu, než když já jsem tedy absolvoval svůj první přednášku jako student v roce 1994 a odešel jsem v depresi, protože jsem měl strach, že do školu nikdy nepodělá. Doufám, že dneska ve stejné depresi neodejdem. Doufám, že odejdem s tím závěrem, že projekt nového jaderného zdroje je realizovatelný a že my všichni tomu můžeme pomoci. Děkuji.